To je účet a trvalé příkazy pana Kozáka? Ano. Výborně, s dovolením. A co si to dovolujete, člověče? Pan Kozák přechází k nám. Ale jak Kozák? Snadno, pan Kozák. Ale Kozák mi vůbec nic neřekl. Pan Kozák vám vůbec nic říkat nemusí. Stačí, že to řekl mně. To ne. Tohle to vám neprojde, protože já tady nejsem pro srandu Kozáku. Převedeme k nám váš účet z vaší staré banky. Všechno papírování vyřídíme za vás. Zkuste změnu. Airbank. I banku můžete mít rádi.